Tohle je Robert. Robert je úspěšný generální ředitel, protože se mu daří plnit jeho cíle i v dnešní době. Řeší podobné problémy jako vy. Přemýšlí, jak zlepšit výkonnost své firmy i efektivitu lidí. Jak zvýšit tržby a získat nové zákazníky. Robert už našel způsob, jak tyto problémy vyřešit. Spojil se s námi. Jsme business architekti. Aktivujeme vaši schopnost růst. Jak můžeme přispět? Specializujeme se na interakci mezi vámi a vašimi zákazníky v těchto 5 zásadních oblastech. Rozumíme vám, protože jsme sami byli ve vaší kůži. Jsme unikátní skupina expertů s více než 600 lety odborné praxe. Jsme praktici. Řešení nejen navrhujeme, ale hlavně implementujeme a máme výsledky. Díky svým zkušenostem a specializaci jdeme do hloubky problému a skutečně ho vyřešíme. Využíváme světové know-how, technologie a nástroje v lokálních podmínkách. Výsledky naší práce měříme a vyhodnocujeme. Jste připraveni zvednout svoji laťku? Vy i vaši zákazníci si to rozhodně zasloužíte. A proč se k nám Robert a další klienti vrací? Dodáváme, co slíbíme, implementujeme do praxe, posouváme firmy vpřed. Zavolejte nám ještě dnes. Otima, dobrý den, jak vám mohu pomoci? Otima, Business Architects.